Ok, dneska je pondělí a jsem nemocný, takže jsem se rozhodl, že se zahraju bedvorsky. Lebo to jsem už dlouho nehrál. Vidím, že to je mapa, kterou očividně asi úplně nemusím, ale nějak to půjde. Já jsem vlastně nebyl na poslední 2 hodiny ve škole, takže... Protože jsem nachcípaná a přece nemůžu to dělat už, že? Takže jsem musela dneska vynechat tělocvik. Ale jo, můžeme aspoň něco. Aspoň lepší než nic a to si myslím, že se vyplatí. A neumím PvP a vidím, že někdo už se na nás staví a já nemám moc bloku. Tak to jsem asi dead, protože jsem vůbec. Kdybych skočil do vodu, tak jsem v vodě, ale... neviděl jsem ho. Dobře. Asi byl neviditelný, já nevím. Teda co? No takže si koupíme nějaké věci, že? Jdeme znova. Pokusíme se mu to vrátit. To je dobrý nápad, co myslíte všichni. Já jsem se myslel. Já nechci furt toto. Jeden gold, prosím, no. Geniální. Okej. Okay. Řekl bych, že cápek na nás čeká. A dochází mu, že jdu na něj. On bude mi bez tak fireball, a mi to bude jasný. A já poletím, tam říkám. Já nechci letět, prosím, já jsem ještě mladý. Ne. Necháš mě žít, kamo? Aha! Ty jsi se tady, jo. Já jsem si tě, kamo, nevšim. Jako sorry. Aha, šedej. No tak, kamo, tak tady se nás... Ale sešlo. Mě nevidíš, jsi slepý? Tak nic. Tryhard. O jedné věci strach. Já mám Gloriusku. Já se bojím o jedné věci. Že se mi vybije, protože jsem ji nenabíjel. Prosím, že budeš fungovat. Nevybíjí se mě, já tě mám ještě rád. Ještě jsi dobrá. Nevybíjí se mě, hlavně to ne. To bych byl velmi zklamaný. A tady ten cápek si dělá ze mě srandu? Co dělá? To neumím, kámo. Můj, tak, ale já umím aspoň PvP, co? Jo, tak ten byl rychlej, co to bylo? Hej. Co? To bylo tak rychlý, ok, tak tady byly sekundy. Já nemám. No tak to ne, jako on se bude, on mi tady prostě odpadl, jako zase jo, prostě co to je, jako proč? Proč mi to děláte? Proč po mě utečíte? Co jsem vám provedl? A to bylo co? Yes. Potřeboval. Já ho zabil. Oh my god. To
čo se teď stalo právě? Okej. Jsem potřeboval koupit jabko. Okej. Nechápu, ale... Kamo... Soustředění 2 miliony. Jsem vyhodil svůj meč? O ne! Děkujeme za hle. Bloky budou potřeba, já si koupím prostě jabko. Já. Já bloků budu fakt potřeba hodně, takže bloky si dovolením vemu. Je tak. To byl fail. Čudová. Také šipy jsou trošku drahší. No do pitle, I'm happy. Ne, já nemůžu tady stavět. Co ty říkáš? Mám 5. No za to koupím žádnou, protože nemám meč. Já jsem úplně nachcípaný. No, jako teď ne, ale většinou ve škole, tak to... Já ho vidím. Ježišmarja, tak tady jsou pastičky na blbečky. OK. Já se... Já... Jsi chtěl koupit invíl. Jambus. Já už taky si koupím pítku jako. Já ho vidím. Já ho vidím. Čiby. Mám bez tak obsidiana, je to jasné. Nehněží! OK. Vidí, já jsem se zbláznil. OK, já mám, co to bylo? Mám pocit. OK, tohle se bude, to bude těžký. Vážně. Okej, já končím, já. Já fakt zase dlouho nezahraju Bedwars. Tak čau.